teraz je to také väčšie šialenstvo ako cez ten prvý finálový večer. Dominika Stará je dnes star. Je to tak, ne? Ja sa ako hviezda necítim. Ja som stále tá istá Dominika, čo som bola. Stalo se Dominice Staré něco, co by se jí před 3 měsíci určitě nestalo. Jedna paní mi raz povedala, že jsem nádherně zaspívala jednu skladbu a rozplakala se a strašně ma to dojalo. Ale uznáš, že nastala nějaká, no raději řekněme, výrazná změna? Uznává možná o nějakých 5 milionů lidí víc, tak ale já jsem stále ta jistá. Skladbu od Erika Claptona Tears in Heaven nám zaspieva Dominika Stará. Váš potlesk patrí Dominike Starej za skladbu Tears in Heaven. Eric Clapton ju zložil ako pamiatku na jeho štvoročného syna, ktorý vypadol z okna newyorského bytu na 53. poschodí. Klip skladbe nakrútený v relácii MTV Unplugged získal v roku 92 cenu za najlepšie mužské video. Skladbu Tears in Heaven nám zaspievala Dominika Stará. Ďakujem pekne. Dominiko... Tak snad už doházeli. Dominiko, z těch dvou písniček, který si dneska zpívala, tak tahle ta byla ta lepší. Tahle ta byla lepší. Děkujem. Vyhnula ses těm křečovitým tónům, bylo to hezký, lirický, tohle to ti prostě sluší. Držela si ty emoce maličko zpátky, se mi zdálo, což tomu v jistých situacích možná scházelo, takže to uprostřed té písničky bylo troši linku nudný, ale jinak pěkný, čistý, milý. Děkujeme pěkně.
Dominika, práve preto, že sme u teba zvyknutí na geniálne výkony, tak ja musím povedať, že táto pesnička v tvojom podaní ma príliš nevtiahla, nevcucla do deja. Možno to bolo aj tým, že by som skôr preferovala verziu Španielka a tvoj hlas. Získalo by to na tej intimite, ktorú si tá pesnička zaslúži. A možno je potreba prežiť to, čo prežil Erik, aby si ju zaspievala tak, aby ti to ten človek uveril. Určite. Takže za mňa trošku mínus. Ďakujem. Ďakujeme za váš názor. Tvému zpěvu se nedá nic vytknout. Ty skoro každý tón sedí úplně přesně 100% tam, kde by měl být. Dneska to není jenom pro tebe, co teďko řeknu, ale mám pocit, že jste si všichni do toho prvního adventu, já nevím, k snídani nebo k obědu, už vybouchali všechny vaše city, pocity a nějaký to srdíčko bušící, protože mám pocit, že u strašně moc z vás, kteří doteď zaspívali, ty city najednou byly někde jinde. Nevím, jestli se soustředíte moc až na tu písničku, ale ty nejseš první a asi nebudeš ani poslední dneska večer, ale schází mi hodně to srdce. Říkám, zpívání super, srdíčko by mělo bušit trošku víc. Ďakujem. Ja som si to urobil také dve poznámky, čo dievčatá hovorili. Že prežiť to, čo Eric Clapton. Neprajem ti to prežiť, je dobré, že si to neprežil a dúfam, že to ani nikdy neprežiješ. Druhá poznámka, čo povedala Marta, spevu sa nedá nič vytknúť. Toto sú dve podstatné veci. Spievala si to výborne, spievala si to pekne a basta. Dívám se na toho posledního člověka, co teďka mluvil. Co tak? Kdo jsi a co jsi udělal s Haverou? Zabili jsme ho. To je neuvěřitelný. Ještě přijde Šmajda. Sa vrátí. Ano, Šmajda říkal, teďka vzadu říkal, že si psa pořídí a Palo se jmenovat nebude. Prosím vás, neříkejte Dominice, aby jí tlouklo víc srdíčku. Teď ona má už všechny nemoci, které existují. Ty jsi nemocná už asi 4 týdny nepřetržitě, no. Viď? Co máš třeba teďka konkrétně? Právě mi někdo něco hodil do oka a začal mi to ještě, prosím vás, útok na veřejného činitele. V tuhle tu chvíli. Takže co ti je? Jsi nastydla? Ne. Ne, jsi v pohodě, fakt? Už je to v pohodě, ano. To je dobře, že nemáš nejhorší mužskou nemoc na světě, rýmičku. Já jenom chci říct, že když jsme viděli, jak jsi byla šťastná na té autogramiádě, tak ty hrozně těžce zvládáš tyhle ty věci. Ty jsi tam trošku jako by tak jako přiomdlela. Co? No. No. A z čeho to bylo? Jako z toho horka nebo z té lásky? Jasné. Příliš lásky? Tak ono to bolo najmä z toho vyhrážania sa mňa, ako bola som pod takým stresom, no. Fakt? No. A moc ti nepomohlo prej, že teda vzal tě bodyguard, nes tě teda do auta, do bezpečí a zakop s tebou a fláknu s tebou vozem prej? Ano. Tak co mu skážeš? Ahoj. Mám modrinu na nohe. Tak pohodě, pohodě, máš padáku, pohodě. Ty jsi mě poprosila, a tím zakončíme tenhle ten vstup, ty jsi mě poprosila, že jsi chtěla vlastně udělat takové veřejné trošku prohlášení, protože chtěla jsi se vyjádřit k nějaký věci, která se odehrála v minulých dnech. No, byly to prosím, noviny. Prosím, tamhle můžeš? Aha, no takže v novinách se o mě písalo, že moji rodiči by byli nejradšej, keby ma mohli zo súťaže stiahnuť a podobné veci. Vôbec to nie je pravda, pretože nám chodili také telefonáty domov, čím ešte vôbec má význam posielať SMS-ky, keď rodičia nechcú, aby som v súťaži bola. Je to úplná hlúposť, myslím si, že každý z nás vie, že občas novinári musia prekrútiť to, čo povieme, občas musia vytrhnúť vety z kontextu. A prosím, takže nevíš, jak sa menoval ten redaktor? Nie. Jmenoval sa celá Chodúr nebo Bendík? Nie, ja len chcem povedať, že rodičia mi veľmi fandia, veľmi mi držia palce a naozaj to nie je pravda. Tak, slyšeli ste, že posílať hlasy môžete ve tvaru Star Mezera 1, to znamená, vezmete mobil. Prosím vás, ja som si všimnul, že spousta z vás
spousta z vás ten mobil má teďka zapnutý, což je teda proti jaksi regulím přímého přenosu. Ale jak se ti líbilo mimochodem atmosféra, člověče? Byla krásná. Svítící mobilní telefony. Vidíte, jak moc jsme pokročili. V minulosti se při těch ploužácích používali zapalovače, ale od požáru Národního divadla se to zakázalo a teď se používají mobily. Takže Star Mezera 1. To je tvar SMSky pro Dominiku. A ty SMSky už můžete, když máte zapnutý telefony, posílat už i tady v sále, tady v aréně na číslo 906 06 13. Dominika Stará, díky.